Na zahradě jezdil. No, tady všechno je. To premiéra. Řekl Petr, že máme udělat. Já měl, co jsem před nějakým 15 lety udělal nějakýho terénu, tím to jsem myslí. Klikatou dlouhou krájíme krok za krokem. Náš tým neohrožený žen. Náš tým neohrožený žen. Tým neohrožený žen, stříc novým vrcholím, že s úsměvem pořád jsme to my, pátáte na cestách, to ráda, kdo si my, přes všechen čas,
nohou tady. A jdem. Jdem.